večer, děkuji. Dobrý večer. Děkuji úctivě, dámy a pánové. Přeji vám všechno nejlepší v novém roce, protože to dnes děláme poprvé v novém roce. A já jsem nějakým nedopatřením zachytil informaci před několika dny v novinách, že internet přestane existovat, což řekl jeden z šéfů Google, jedný monumentální firmy internetový. Ale on to myslel v tom smyslu, že internet přestane být tím, co je dneska, že na internetu a internet, že to bude pevná součást našeho života, což já říkám dávno, že to je taková druhá elektřina. A hned vedle téhle zprávy jsem zachytil z českých novin, že se uvažuje o tom, že Wi-Fi, což znamená bezdrátový připojení, by mohlo být spoplatněno. To znamená, že kromě toho, že dneska ten, kdo vám provozuje Wi-Fi, si nakoupí tu kapacitu a on vám pak prodává to připojení, takže by se platila ještě daň za to, že to lítá vzduchem, aby se to trošku zdražilo. No, což se může někomu hodit, ale mně by se to nehodilo důrazně, protože já jsem všude na Wi-Fi. A na Wi-Fi jsem, protože v Praze, když chcete mít dobrý internet, tak buď musíte bydlet přímo v ústředně, nebo asi 300 metrů od ní. To vám každý technik řekne, jste daleko od ústředny už, no. Mami, to máme do 4,5 kilometru, nebo co to říká a tak dále. Druhá věc je, mě se zhoršuje dokonce i telefon, přátelé. Ten mobilní telefon, který, když jsem si koupil první, tak bylo napsáno, pokud nemáte signál, otevřte okno nebo jděte na balkon. Ale to je asi 20 let. Tak dneska v autě mě to vypadává každou chvíli a k tomu pořád čtu, jak se zlepšují technologie, zrychlují LTE, všecko je lepší a lepší. Ve vlaku tam není problém s tím, že by to vypadávalo. Tam se to vůbec nechytne. Vlak jede bez telefonní krajinou a tam máte klid jenom sami na sebe. No a já bydlím kousek od centra, tamhle telefonuju, že jo, leta letoucí, pořád telefonu a najednou v poslední době každou chvíli a teď já říkám každou minutu, já vám špatně rozumím, teď to vypadá, že jsem debilní. Do toho ten člověk mi říká, já vám nerozumím, takže já zase včera jsem tam byl v 17 hodin. A tak jsem prosím vás zavolal na toho operátora. Říká, mně se zhoršuje spojení, já jsem tady mýval docela dobrý telefon a jsem kousek tady na Smíchově od centra. A ona říká, počkejte, já to projednám s našimi techniky a tak dále. A za chvíli říká, mohl byste se podívat do toho telefonu, jestli tam nemáte zapnutý to LTE, což je ta poslední technologie. A ty telefony jsou o něco dražší, co umožňují to LTE. Já mám vždycky velmi moderní telefon. Říkám, samozřejmě, že mám telefon s LTE, mám ho zapnutý a čekám, až to začne lítat. A ona říká, teď jsme právě zjistili, že vy jste ale na rozhraní. Já říkám, na jakým rozhraní? Ona říká, tam, kde LTE je a LTE není. Čili jsem daleko od ústředny, ale na druhou stranu na rozhraní. A já říkám, a co mám dělat? A ona říká, vypněte si to. A ono se to zlepšilo.